Dobrý den. Právě jsme zahájili výstavu jednoho z příbramských fotografů, pana Petra Čunderlíka. Autor je vítězem divácké ankety na fotografické výstavě, která byla uspořádána na počest 130. výročí narození slavného příbramského rodáka Františka Drtikola. Předcházející výstavu jsme prezentovali Jiřího Jirouška. Ten v současné době představuje své práce v partnerském holandském městě Hoorn. A dnes jsme zahájili výstavu autora, který získal cenu diváka. Autor je cestovatelem a fotografem a své snímky publikuje v mnoha prestižních časopisech. Na příbramské výstavě představuje svoji tvorbu především krajiny a pak také cizokrajná zvířata. Výstava je otevřena denně kromě pondělí od 9 do 17 hodin a potrvá do 26. listopadu.